Kanonádou se rozloučili s domácím prostředím fotbalisté vedoucího celku krajského přeboru z Roudnice. Do sítě Kadaně se v duelu 29. kola trefili 6x. Domácí začali náporem, už v 6. minutě trefil Miřatský Břevno. Po něm zaměstnal kadaňskou obranu i Kala. Poprvé si diváci zakřičeli gól v 19. minutě, kdy po standardce propálil levačkou vše Miřatský. O 4 minuty později se po spolupráci s Miřatským prosadil Vlček. Ve 27. minutě vyslal Putík do brejku Kalu, který naservíroval míč na hlavu Metka 3-0. Hosté o sobě dali vědět poprvé ve 31. minutě, kdy Hrbík ochotně padl ve vápně a z penalty snižoval Uhlík. Kadaň v úvodu druhé půle zahrozila příležitostí Kiliána, Moťovský byl však u míče včas. V 55. minutě přestřelil Hrbík, na druhé straně trefil Kala Břevno. Snížení se hosté dočkali po pasu Mikeše v 62. minutě, ideální přihrávku zužitkoval Hrbík. Varování si vzali domácí k srdci. O chvíli později vybojoval míč u postraní čáry Brandeis, posunul na Kalu, který levačkou prostřelil Nečka. V 71. minutě se zkušeně k tyči trefil střídající Polák a po nevyužité šanci Tuháčka zakončil minutu před koncem kanonádu Pohořelí na konečných 6-2. Podle výsledku se to ani hodnotit moc nedá. My jsme sem jeli dost jako zdevastovaný, protože mě chybí ze základního kádru 6 lidí. Ať z důvodu nemocných, nebo že musí plnit pracovní povinnosti. Tak jenom tak zhruba ten výsledek 6-2 odpovídá průběhu na hřišti. Tam prostě byla to taková daň z neskušenosti u těch dorostenců a bohužel i ty starý je jako moc nepodrželi. Takže takový mám smíšený pocity, ten zápas se nám nepovedl prostě. Myslím, že jsme celkem v pohodě jsme odehráli, dali jsme 6 branek, dalších finálně jsme 6 zahodili a myslím, že diváci přišli na svý, že byly šance, vyhráli jsme takový poklidu celkem, uvolněné atmosféře a klukům dík za ten výkon. Tak celkovou sezonu hodnotím velmi kladně, měli jsme poměrně široký kádr, zaplať pámu, protože se nám několik kluků zranilo dlouhodobě a přesto ty kluci, co se o širšího kádru potvrdili svoji dobrou výkonnost a po té straně jsme spokojení. A samozřejmě i dík divákům, kteří nás podpořili celý sezóně a chodili poměrně v hojném počtu.